Takže jsme to počipovali teda takhle. Za mě je to jako hodně pěkný. Tak dáme si další stolek. Hm? Šest, jedou bomby. Nice. To vypadá dobře. Na to, jak to vypadalo ze začátku při prvním díle, tak jako je prdel. Aha. Pěkný. Za mě pěkný. Tak. Můžeme tady udělat další ty.
tam ještě jako? Jasný. Ty vole, dotuningujeme ještě kuchyň. Dotuningujeme ještě kuchyň. To jsem ani nevěděl. Na to, že 12 hodin už by měli končit, OK. Tady to taky doděláme, to není problém. To je semhle, co bych jako dal. To bych sem dal, měl bych se napsat tohle jako takhle. To nevypadá jako zlé. To vůbec nevypadá zlé. Takhle. Dáme sem 2 okna. Úplně se mi to jako nelíbí, jak ty 2 okna s sebou, ale... To zase... L chybí, ne? Jasný. Tak jdem na to. Až tam ještě jelo. Tyvo, jako hele, hospůdka si myslím, že jako docela na úrovni, ne? Já doufám, že ty schody nebudou úplně jako takhle široký, že budou prostě jenom nějaký takovýhle. Co tady teď jako zkoumám. A doufám, že fakt nebudou jako široký. Jen by mi to úplně jako zhatilo plány. Tady musel udělat díru, nebo tady díru a dveře jako také nahoru prostě, že jo. No to se mi úplně jako nechce, no. Tady to máš ještě plný. Ty vole. Jeml Hergot Laudometr. Tady. Kam ale, kam zaběhneš, kam zaběhneš? Temhle. Do prdele. Hej, vraťte se, už tady nehoří. Vole. Kurva. Nevadí. Nevadí, co už. Jo, to bylo
pro ty, co už utekli, že jo. Ty vole, zrovna čiják, ještě že jsem zavolal kapelu, no. Bylo to jenom 70%. Či ještě do toho bouřka, no tak to jo. Tak to jo. To je super. Hele, aspoň něco, aspoň něco. Aspoň něco, to je pohodě. Co došlo? Ale jenom L došlo, takže to je pohodě. Tady došlo jenom obiloviny došly. Kuchaře nechci, tady jsou ještě obiloviny téměř plný, takže to je taky dobrý. A taky to něco sype, taky to něco sype. Probojčička tam asi bude. Vypadá to, že jako holky nestíhají docela. To lidí je takových trošku jako už extrém, no. Myslel jsem, že bude 2,5, tak bude 3, no. Budeme muset trošku prodražit asi pípo. Takže máme docela dost jako... dekorace. Tady je dělo, to dělo jim tam dáme. To je. Můžu dělat jako do pirátský tý, jo. Mají dělo do kuchyně, víš co, a zákazníky, který nechtějí platit, víš jak, rovno. No tady až přijde ten, co mě chce okrát, víš jak. Hele, to je ale pěkný. No, to je nějaký to, vole. Hele, to je hezký, to je hezká dekorace. Takhle pěkně. Hele, teď prší, teď se jim to bude hodit tady, teď to se jim bude líbit. Bum, hele, pěkný, ne? Takže bych to dal ještě sem, jako jo. Můžu to dát jako třeba semhle? Tohle můžu. Dobrý, hej, tak já to dám semhle, ne? Můžu, to je škoda. Počkej, tak tady máme ty, hele, cibulu. Počkej. Dáme sem. Povedáme se. No. Semhle. Uzeninu bych dal klidně semhle. Co to jako udí, jo, nemůžu, ale to je škoda. Bylinky, ty vole, já to nemůžu nikam dál prčit. Ale bylinky pěkně, no ty vole, tak... Hej, tak teď už to začíná být kuchyň, jak má správně být.
tady nějaký hezčí obrazy? No. Dáme sem. Pá, dobře. Pá, to dobře. ...260, OK. Mám pocit, že lehce zvedneme jako nahoru. Pivčo. To necháme, no. To necháme 1 korunu a spomodu. Tu vodu bych úplně nedával nějak přemrštěnou, víš jak. Možná by se, hej, ale možná by se dalo podělat, kdybych tady neměl jako zásoby, měl bych jenom vodu a ta voda by stála třeba 40 korun. Tím bych chastali vodu. Možná by se to dalo jako takhle udělat, no a ty vole, nechci úplně... No, 16, ty brďo. Máte z čeho ještě vařit? Zítra nakoupíme suroviny, oši. Zítra nakoupíme suroviny. A tady to jsem povedla, ta kuchyně je fakt jako úžasná. Ta je fakt jako boží, to se mi fakt hodně líbí. A jsem povedla, hele, sorry, musím se pochválit. To jsem povedla. Bylo 800? No vydělali. Ty vole. Ještě, že jsou tady hudebníci, no a se vole, čije, vole. Tady to máme doplněný, no, tak tady dokoupíme nějaký surovinky ještě. Dneska nebudeme nějak zvlášť extra návštěvnost. Ale zase na druhou stranu, kdyby mi nepřišla kapela, tyvo, tak máme kolik? 30 lidí jenom, ne? Tak jako máme úplnej hnůj. To bychom měli úplnej hnůj. Takže fakt jo. Jsou spokojený, ale už tady neprší, víš jak. No já to nemůžu jako... Ty píšťalo, máme 100% zadarmo jídlo. Krávo, tak to ne. Náhodou, jídlo je drahý. Boom, nice. A tady ještě něco, ne, nemáme. Máme.
Ale schody. Máme schody. A teď jsem reálně zvědavej. Ne. Jdu tady. Tady jsou. A teď jako ty jsou hezký. Ale jsou docela, no ty krávo. OK. Jsou jako široký, ty vole. To jsou pěkný, ale. Že bych to dal jako sem, ale. Takhle ne, takhle to vypadá dobře. Rko, Fko. Takhle rovnou už jako můžu dělat patříčko, aha. Tak to jo. OK, no a teď jsem zvědavý, jo, Mona Lisa. Jo, aha, to ještě nemám. Leonardo da Vinci ji namaloval, jenom pro zajímavost. Jo. Jasný. No a teď jako počkej, teď když... OK, dobrý, další den. Vypraskej okamžitě, odsaď. Bum, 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 nice. Tady ty fréři, ty už taky. To je jedno, teď. Když budu chtít něco stavět. Ok, počkej. Aha. No tady to si myslím, že nebude úplně tak jako jednoduchý. Aha, takže se rovnou takhle to udělal, to je dobrý. Kurva, chcete mi říct, že jsem jako byl celou dobu de facto bez střechy? Minus 8 kg mám, jo. Já když jdu sem, jo, dobře, tak teď jsem selek jakože, tyvo, to nezmizí. Jo, to je teprve 12 odpoledne, to je pohodička. Máme, tyvo, tady to máme, tady to máme, super. Tak, co si dáme, ty kráso? Jako tady už není nějak moc jako co vybírat. Tady už úplně není jako co vybírat. Prostě tohle. Ten L pořád jako dost utíká.
Nic, dražíme ho. Dražíme ho. Krása. Ale máme 1300 dělaných. To se jako myslím, že je naprosto v pořádku. To si myslím. Tak jsem 1300 vydělaných. To jako... What the fuck? Cože? To jako máme litr výplaty až... No, ty vole. Ok, asi jo, ty vole. Ale hoši, máte do koupíno. Tady s tím bych jako asi počkal. Jasně, tak já ještě vlastně platím 2 kila za tu kapelu, že jo? Tak samozřejmě, že to. Finish and research. Ty vole, zase nevím, co to je. Toto. Jo, nebude náhodou ta hra jako save, ne loading, jako se nám dostalo minulé. Tak. Kouknu. Polský, vole. Polský, turkýš, tady ty hacker clients, co je tohle třeba, co je tohle? Pizzcumí, Španělo, Francouzíš, vole. Kurva. Ale Čechyš tam kurva nedaj. Není možný, fakt není možný. Nějaký decoration. Nějaký decoration by to chtělo. Takže tady udělám takhle, bum bum bum. Takovou místnost. Tak jestli jsme tam neměli jako střechu, tak chápu, že se jim do hospody jako nechtělo, že jo? Co bychom jako tady udělali, ty vole? Nějakou? A hodíme sem dekorace, že jo? Počkej, decoration.
Ale hodíme sem třeba tu, hodíme sem třeba takhle. Knihovničku prostě, víš jak. Pěkný, ne? Knihovnička. V pohodě. Mám pocit, že jsem tady... Jo. Tady vole budou, tady bude to dělo třeba, víš jak, tady bude to dělo. Různě takovýhle jako ty, ne? Dekorace. Myslím, že jako v pohodě. Tam můžeme dát tu dělo, víš co. Provazy různý lodě, tady, to je pěkný. Úžasný, vole. No. Takovýhle různý dekoračky sem dáme. No. Dáme. Okay. Myslím, že tu knihovnu teda ještě jako přebalíme někam. Bychom měli trošku teda šetřit. Lehce šetřit. Ale tady to, hele, zlevníme toho Ejla. Bychom měli větší návštěvnost, jenom o korunu, co to uděláš, jo? Jo, 161 návštěvnosti, to je super. Chvilku mi vydržte, já jsem hned tady. Za chvilku se odběhnu. Na 161, 13, tak máme. Tady doplníme teda zásobičky. To máme zase hovno. Tady ty 8 klíče, lala. Tak tady to jako naštěstí úplně neobejvá, takže to je jako dobrý. Kukaš, tak jo. No. Tak. Tady jsou všichni spokojení. Tady to asi na tohle zatím prdíme, ale kam jsme se dostali? Semhle, jo? Tady to už. Jo, to je něco jiného, jasně. Ale takže můžeme... Už tady to je dobrý, to je super. Prd? Počkej, my můžeme tohle. My můžeme... Lusky teda potřebujeme. Potřebujeme lusky. Jasný. Hoši. Kde jsou lusky? A jedu kuci. Louskáčkové. Mě jdou bomby. Hoši, vy se mají nechoďte ty vole. No. Tak co máme dneska? Nemáme lusky. Nemáme, ale tak to nevadí. Tak co nemáme? Ořechy nemáme. Bum. Ty vole, tak jsou docela jako petelice drahý.
Ale potřebujeme teda tady ty. No dobrý, takže kolik máme? 1000 korun našetřeno a taky tyvo, ještě dopoledne. Mimochodem stejný čas jako je teď. Jasný, tak další. Udělám, tak, co dneska... A ty lusky budou problém. Holt, budeme muset teda počkat jako na nějaký další to, no. Ale ty lusky, škoda, že to jako nedá koupit. Třeba jeden lusk stál třeba 100 korun. To bylo jako 20 lusků bych koupil třeba, no, jako proč ne. Ale počkat, hele. Jsem říkal, 20. Ty vole, 20 lusků, já jich mám kolik? 16, no tak to ještě chvilku potom. Zakoupit 2 ty stoly. Můžu dělat výstavu? Ne, jsem už nemůžu dělat výstavbu. A tady to bych ještě jako nechal. No možná, nebo takhle, jako, že bych to prodloužil. Takhle třeba, že bych to prodloužil. Bych udělal jakoby klembu a tady bych udělal ještě tady ty 400, no ty vole, to je kravina. Říkám, může vůbec ještě jako koupit? Speciál? Ne, nemůžu. Nemůžu je koupit. A co je tohle? Jo, počkejte, tady ta. Aha. To počkat, tak to přesunu. Dám to třeba jako sem, ale nic, no. A to, že to jako hasič, ne, ty vole. Já tady vidíš, že to jako v hospodě prostě, no. Nic, no. Jo, vlastně žádný lusky nemáme. Vydržte mi chvíli, jo, ještě s bleskama, tak to je špatně, hele, 8, tak to je jasný, to musím rád, ale tam radši počkat, 20, bum, takhle, dám to tam radši, tak ať je to 100%, jak to pojď dostaneme, kulatého stolu. Ale stoupá to, takže k nám, to jsou, tady ty jsou jako, někdo jako Nobel, jako někdo lepší. Tady to vypadá, že jako Nobel docela. Tady ta ferka, tady to taky.
Tady ta možná nebude úplně ta nejhorší. Nebo to budou nějaký pamby. Tady to je nějaký ten. Tady to podle mě nějaký nebude úplně jako ten nejhorší. Tomu se co asi nelíbí. Tak ti přidáme, no. Ale Hugo, no tak. Tady ti dáme lepší výplatu. Hugo si ho slouží, to je majitel firmy. Hospody teda. Tady ten byl od počátku, už ta hospoda byla takhle velká. Nebo takhle jenom velká. Já si myslím, že byla velká. To je počáteční člověk. Zase ale nemáme, OK. 2000, 3000 jsme projebali, OK, nevadí. Jen prší, takže 132 lidí, ale návštěvnost. To si myslím, že je pořád jako super. Tady ty jsou podle mě jako v pohodě. Tady bych ještě udělal takovou malou místnostku, ale bude se chodit tady odsaď. Tady ty okna teda zmizí, udělají se tady. Co je tady? Tady se udělá teda jedno okno. To je fakt z toho, ne? Piráti z Karibiku, ta... Jak se jmenuje? No víte, určitě. A myslím si, že tady to je Jack Sparrow, jako, nejsem si jistý. A myslím si, že to je napodobení na Jacka Sparrowa, jako. Tak. Tady máme druhé patříčko. Ale tady to nějak, tady to trochu změníme, jo. Tady to trošku změníme. Tady dáme decoration. Tady dáme ty piráty. Nebo piráty, to asi nejsou, tady to jsou to asi, no asi to jsou piráti. Tak. Dáme takhle. Jo, tady taky to samé jakoby od toho jakoby nejvíc míň až po to nejvíc. Jo, mohli bychom sem dát papagájka, že jo? Dáme sem.
Jasný, zase prachy. Zase prašule. Bude muzeum pirátů. Musíme brát, že prší. Takže návštěvnost máme naprosto superovou. Úplný bordel na stolech taky není. Díva, nemáme lusky. Ale 24, nice, takže to je super. No, 180 lidí, ty vole, za chvilku budem zas moc. No, nechám to tak. Zbytečně nebudu pokoušet. Co chci zase povýšit? Díška. Minus 2 kila, cože? Kamžitě to navíš. Takže tady dneska asi nic. Nemůžu to změnit? Je tam taková ta... Není. My už bychom mohli... Tohleto. Bouchneme to tam. Bude nějaká smetánka tady jenom však. Vědavej na ten další den. Teď. Jasný, ty jsou prostě jenom tady jako rytíři a tady ty, nebo že jo. Jasný, no. Mám chuť na pivo, když vidím, jak tady všichni chlaste. A to by byla prasárna jako teď. Počkat, jak to, že mám 23 lusků? Jak to, že mám 23 lusků? Takže si můžu jako... Já myslím, že to jako mě bude stát? Aha. Až budou všichni odcházet, ne? Tak to ale jako brašulelí docela. Tak. Chviličku zase. Vařím si těstoviny, jo? Kdybyste se ptali, kam jako pořád odcházím nebo to. Tyvo, všechno za 11, tyvo, to je luxus, jak svým. Boom, něco jsme dali, finish, aha. Kitchen items 2, OK. Ale hotel, uděláme si hotýlek. Uděláme si hotýlek pěkně. Oni jedou bomby, vole.
Event, jasně. Jasně, oni to prostě někdy náhodně udělají. Elite, what the fuck? Okay. Lusky. Zkusím to. Zase plné síle. Kampiony mají hodně. Maso, sosíra, taky raketa. Ryba. Ok, dáme jen tohle. Ale počkej. Dokud máme... Využijeme toho. Happiness. Alsav. Tak to se mi udělá samo. To mám plný všechno. Stejčík pěkně vylevovali. Mě to tady svítí. Ale ty žárovky reálně fakt nevím, jak si získávají. Kitchen door. Počkej. Kitchen. Ty kotlíky můžeme dát ale hezky sem takhle.
To je dobrý. Tu pirátku bych dal dopryč. Spíš tady dám takovýhle jako decentnější obrázek. OK, tady máme ne šlechtu, ale a tady ty využijeme, nebo ne, využijeme tady tu. Tak, ty krávo, to musí být. To musí být. Ještě si to budu muset ještě dát přihřát. Je to docela studený. Tak co tady, jak nám to faká? Dobrý den. Co tady ty borci? Dobrý, super. OK, bouchneme si tohle. Ořech. Dáme si oříšek. Tak. Nikdo neřve, že... Ty vole. Ale, no tak. Co pak, Hugoušku? Ty bys jí chtěl přidáno. No ty vole, ty bys si chtěl kurva, ale přidáno, hele. Mám ti na 90, abys neřekl, jako, ale ty vole. Já vím, že jsem mu tolik nemusel přidávat teda, jo, ale... rád mu přidám. Ale tady ta potřebuje, tady to... Karik. Ty vole. Tak, tady to jsme pořešili. Ty krávo. Teď to pořeš, brácho. Tak. A už jsou dva, ale já jsem zvědavý, to sem jako potom bude chodit. Uvidíme, refren. Tak. Bum, nice. Ty krávo. O. Elitka. Smrdějí kopítka. Nechápu, co je ta žárovka, jako prostě. Nevím, nechápu, ale... Jasný, bum, jasný pokojíček, tyhle, dobrý. Budou... Vole, zase kde? Ty vás nevidím.
Já nevidím. Tady nic. No nejhorší, že ono to jakoby v tom počátku se to pauzne. Sorry, já to nevidím, vole. Já to prostě nevidím. Ale já dám tady ty dám sem. Tady ty dám sem. Protože fakt jako nevím. Jo, tady to hoří. Tak ty židle jsou fakt na hovno, no. Tak jo, chci to koupit, no. To už. Jo, tolik lidí, takový kšeft. No to fakt. Mám si to ještě přihřát. Docela studené. Řekněme si to 4 hodinky a už se asi... naplní se hospoda, ty vole. Já zase nemám lůzky. Dobré. Víc? Zase nemám lůzky. Okay. Ale lůzky. Bum, bum, bum. Takhle. Vole. Nebudu úplně riskovat, no. Oni z toho vařej, ty jantaři. No, tady máš. Tady máš. Ty vole, to je penězo, železo za všechno, kurva. Musíme trošku našetřit, aby jsme zvelebili ten vršek. Aby jsme měli větší prestiž, jo? Větší prestiž. Víc peněz. Kolik? A zase jasný, nakupovali jsme suroviny, takže jako OK. To bych úplně jako neriskoval, no, toto.
Jo, a tady nemám psy. Jo. Tak ještě nemáme recepty. Nevadí. Dáme si tohle. To nám dá nějaký... To nám dá nějakou zkušenost, nějaký peníz navíc. Ale se utíká, 250. Doplním jim to. Doufám, že teď začne hořet a normálně mi boukne hlava. Jsem si měla ale jiný ten, že jo. Měla třeba tohleto, vole.
Hm? Hm? To by mohlo dneska padnout, tyvo. No 11 hodin to už nepadne asi. Když to bude raketu stoupat, jako to lidí, tak to se udělá hned. A 150 žárovek. Nejsou ty žárovky jako tohle? Vole, tady. Hodně. 700. Okay. Tak pěkný, tyvo. Tyvo. Jsem plný noob jako zatím, no. V úkolech teda. Na hospůdku si myslím, že už mám docela. Říkám docela rozjetou. To zkusím.
What the fuck? Krásu. Chtěl jsme jenom dneska. Výzde je na hromadu. Možná už koupím celý do píšťaly. Jasný, no. Hm? Tisíce, to bylo prebaný. Jasný, protože... Ne teda 4000 litr, ne? 3000 výdělek a... What? 3000 výdělek a 4000 prodělek, no vlastně. Ale to se dá čekat, Tak, dekoratyš. Krásu. Ty kráso.
Máme po penězích. Za 6, za 4, tady to, úplně tady to jako, tady uděláme nějakou jako výstavu prostě, jedničky možná půjdu pryč, to potom tady uděláme pokoje, tady uděláme pokoj 1, 2, 3, 4, takhle 5, takže tady ty půjdou potom do těch pokojů různě. Kolik mi to vůbec dalo toho? Tohle, dekoratyš. 2,5 tisíce, jo? Nic moc. Nic moc. Proč ne, jako? Lepší jak drátem do oka, že jo? L tankujou nejvíc, no, tak L.